babičkou. Ahoj lidi. A budu ukazovat tady cvičení v Robloxu. Učím Star Simulator v Robloxu. Co to je za buštíky? Jaký buštíky, to jsou svaly. To jsou svaly, já myslím. Já už to tady nandám tady. Je cvičeníčko, to je moje potěšeníčko. Já to unesu. Ty jo, hezky. A to je přes mojí Já si tam přidám. To už padneš. To ti prdnou ty buštíky. Ty buštíky. Tak svaly, no. Já jsem tamhle ten, co má tak málo. Ten vedle. Jsem ten píší švor ten vedle. Jdu pryč. A umí taky něco jiného, ten člověk. Můžu si ještě přidat kilo. A umí něco jiného, než takhle zvedat činky. Jo. No tě duch. Žuch. Kuba. To na ty koukám nějaký reálný film. To jsou takzvaný peti, který ti předávají víc síly tady. Jo, a já jsem si zrovna říkala, co to je za lidičky. To nejsou lidi, to jsou zvířata. No a tady to ještě pak umíme další věci, jako Ukaž. Je to běhací pás? Ne. Jo, to jsou schyby. no podívej, kolik já si můžu na chyby dát. Mhm. Plně lehký. To bude praskou břicho. Tohoto nedělejte po jídle, prosím vás, jo. Vždycky jenom před jídlem. A nebo 10 hodin po jídle. Proč je to tak lehký? Protože jsem musela už přeci. Svalu tluští. Já si to dám úplně na nejmíň. Nejde to, ty jsi se přeťál. Za dveřma tady brečí kocou. Tohle to je snad nejvíc, co to jenom jde. A je tam třeba ještě nějaký běhání na pásu, nebo bouchání do kladiva, nebo něco takového. Tady je běhací pás. Jo, přijdu, hele, přijdu. Teď se rozseká. Nestíhá. Zavřou mu obchod. Zavřou mi obchod. Tak, tady si zkusím dát co nejvíc. Ujíždí mi autobus. Musím ho dohnat předem. A 12 uběhne. To není možný. Ty jo, jak mě tady. To už je mimo. Už to vyhodil. Tady jsme ještě nebyli. Tady jsme nebyli. Hlavou dolů. Tady na tom jsem ještě nikde
jo. No. Co mám nejmíň na noc. Že se u toho směje. Já u toho nebudu, mě to nebaví tady. Že nemůžu tady, když to nezvednu ani. No. A můžeme odjet autobusem. Jo, tak čau. Jedu domů. Ahoj lidi. Nebo, aha, tak já nemám prachy. Ty jsi všechny nechal v posilovně a teď musíš domů pěšky. Ach, tam musím nadat kilo. Ty jsi utratil všechny peníze za posilování a teďko nemůžeš domů. To je prča. No, tak třeba tě vyvu na černo. Můžeš jít na černo. Já tam nemám barák, já tam mám víc posilování. To je tady ty špekáčku. Malej hubenej, nemáš vůbec svaly, já tě Ten by ti mohl zbiju. točit prachy. Chyť ho a tě vyšpulí nějaký peníze. Dával prachy. Je, a už má věc. A já, co, okamžitě toho slechte jeden opičáků. Nesleze, máš tamhle volno. No ale já po něm chci ty prachy. No jo, no tě bude nakomej. My už za chvilku musíme končit, protože už budeme mít oběd. Nebo musíme udělat oběd. Takže ještě. A nebo babi můžeš jít a já už to tady dotočím sám. Tak jo, tak já se s váma lidi loučím a nechávám tady jenom tohodle kluka. Čau. Teď na to si můžu nabrat, kolik chci. Já to unesu. Tak si přidáme ještě 2-3 kilka. Co? Tohle už neunese nikdo snad. Ty šprťáku, co tady děláš? Teď tohle to nemůžeš zvedat. Musíš zvedat, koukej. Koukejte lidi, já tady na něj budu flexit. Jestli to je někdo z vás, tak promiňte, ale že jestli jsem se vám smál, a jestli jste to jeden z vás, no tak to nejste nubáci. A jestli na mě nekoukáte, nebo ten, co tady cvičí vedle mě a nekouká na mě, tak je nubák. Ježíš, neutíkej. Kam utíkáš? No, pojď sem, ty tady běháš pomaličku. Já tam neudržím. To je moje, ty dětku, jeden plešatej. Dědek plešatej. Tady to dovoluje vůbec. Takže přidáme si tady kilka nějaký. Kila, super, duper. A dejte rozhodně like na toto video a odběr na můj kanál. A já se s vámi pro dnešek loučím. Tak zatím čau. Čau.